Takže ahoj, já vás tady u dalšího videa. Dneska jsme to nějaké mám tato cvičku snímat tu. Zále, to je ta mašín. Jsem pozornou. Takže zkusím úplně počítač. Tak, já takhle budu je. Já to nemohu. Takže se spuští instalace. Takže na to, že je to do 2000 pro domácnosti, takže to máme Android Continu, dáme C. A pokud se vám nebude zvědět podmínky, tak si vás to můžete přečíst. Ale když to chcete, tak jsme chcete dát escape, tak to se opovažte, když se to chcete to nainstalovat, tak bylo by to velký problém, takže dáte na 8. Tak, teď se mi zobrazilo, že to jsou ty disky, že máme tohle, a já nechám, mám pad, systém, enter, no a už se to formatuje. Ježiši. Takže teď jsme to kontroluje disk C. Tak, bylo to mělo už kopírovat soubory. Nevím, jestli systém kopírovat, ale to bylo jen spáčný. Oh, no, tak, kašel. Takže teď to nás to chce startovat počítač, takže dáme enter a startuje se počítač. Takže si počkáte. To to spouští. A je to bude dlouho trvat. A myslím. Jo. Takže už se vám to spouští zase. Takže to na instalaci, když jsme se dostali do další fáze. To instalování v Windowsu. Takže to celé to teprve načítá. Takže se uvidíme. S tím čau. Takže už nás to vítalo, takže jsme dal další a to instalování zařízení. Takže bez jáme jezdy. Teda já vím, že už to poměrně nebude chtít nikdy kolem politiky, protože žádný kolem politiky nemá. Takže já mi vyrozu zhrávný s tím nastavení, že já si těch a s tím nastavím. Takže R. A tak není. Že Apple, tak, jsme tady. A to je to, které já vůbec nevím. Takže, to nás chce, abychom se zadrali. Já vás můžete zadat, co chcete. Tak pravdu, tak píšu Luxus PC. Nebo ale stačí mi Luxus. To. More gaming. Tak. Tady jen tak na čas. To je to, co budeme, to je to zajímá. Dále jsem. To bylo zase, že se nás staví sítě. Takže teď jsem instalují ty součásti operačního systému, takže zase se chviličku počkáme. Teď jsem rozvíjí jaký balíčky, nebo já nevím. Takže to se dokončilo instalace. Finish.
A startuje se počítač. Tak, restartoval se počítač a to se právě spouští, takže uvidíme se za chvíli. Tak, mám spustit počítač a zase přihlašujeme. Tak, chceš počkat? Jo, spouští se zvuk. Systému Windows Mac. Teď pro nás to zase chce identifikaci jména, takže Nexus. Ctrl OK. Nechci restartovat. Tak to je plocha Windows Mac. Takže když chcete, tak byste se měli určitě přizpomit. Tak. Jo, můžu si nastavovat ovladače, obrazovky. Ale, nebo to já nebudu, prostě by to bylo zbytečné. Ne, to nejš. Tady. Jo, error on page. Tak, třeba napíšeme Minecraft do E. Tak vypršuji. And of absolute, že Google. .com. Tak, počítač jsem by se měl načíst do Google, jo, pokud mě. Tak, tady obrázky. Super. Lol. Nebo tady Minecraft Steve. Tady to Google Minecraft skin. To je Google Minecraft skin základní. Takže se prostě jako tapetu vlastní. Takže to trochu větším. No. Braus. Ježiš, to jsem chtěl. Jsem chtěl tohle. Yes. No. Tady třeba třeba dát na rád. A nebo já si vytvořím tam těch trochu si lepší třeba si to lepší co nebe a přikazím zádek. Já bych se chtěl v tom přesunout. No, ty máš ještě. Takže třeba tím posmusem, že mi vír. Takže si ještě můžu ještě jedno. To je třeba bude logo. Logo. Aha. Je to někdo. Třeba tady můžete dát browse. Třeba nějaký příklad, třeba ani nevím, že já se hledám z fondu. Jo, třeba Ctrl+F, to jsou ovládací panely. Tak,
Rád bych si změnil typ. Tak. A ty cesta customis na ty spořiče. Jo, to je tam to. Třeba tady objekty, je také ohnivý telefon. Tak, jedno další a jste zpátky na ploše. Dále je tu jenom screen server. Ten je úplně prc, takže třeba aha, to jsou objekty. Třeba mystifikace. Dám náhle. Ježiši. A tak napadá nějaký mystifikace. Pěkná. Dále je tu, dal Apple. A nebo přehrávám na 10 minut. Já jsem nechtěl napadat, ale 10. Takže to jsme 10. Dnes to 10 minut. Takže Apple. Třeba tady je to za fotec. Windows 2000. Dáme no, co nechceme. Vítko a nechci sample, nechci čitel, o to je taky. Teďka půjdu celku. Jsem to dal. Teďka exe. Tak se mi otevře přesně z panely. Tady si zde můžete dát jako přidělat nový hardware. Tak dvě vyhledače. A co jsou tady nový? Já nevím. Ale několika je tu nich určitě se trochu kupnu do natáčí. Já zase to chci zaprazit. Jo, 13 minut. Takže třeba tady jako svůj AC adapter nebo system centru. Tak. je to. Spraví, že chcete upgradeovat Windows. Tady. Tak kopnete na přidat hledy nebo odpět programy. Je tady kopnete, dodáte se, tady odvápy. Jo, to se vyrazí setup.exe. A objevím, že se tohle to, nebo si to můžete opět přes tento počítač. Že já na mě nechci. Edit. Řížek. Dál jsou tu zvuky. Já si zde můžeme nastavit. Tak tady třeba ding. Jo, spal se to. Jo,
А edit Windows. Где это? Logo. Utopia. Ja, Windows Logo Strong. Počkat! Nie to všechno nechtě uložit. Ja. Ja. To funguje. Co bych vám? Co je takhle? A dále jsou tu identifikace. Tak. Já vám ukážu, jak se startuje a vypíná se současně počítač. Takže pohnete levým bokem a zkusím se to, co restart a power off. Jenže, když chcete to vyhodnout, počkat. Jo. Tak jsem vůbec pod to nebo čítač, jak se jmenuje gaming. Jsem se ho tak pojmenoval. Tady je i uvodem Quest. Už dále ten podpout. A spustí se počítač. No. Tak. Náš života jako Quest. takže takový cast Quest. Nebo... Když zmáčkáte toto, tak sami by měl můj počítač. Žijeme, nechci. Tak. Nemáš tu. Když je třeba smažit nějakou složku, tak vám bude potřeba ty složky koš. To je dále a to je jako by. Tak teď se jdeme do toho čtače. Tady máme zadačko jednu za tu. Takže my máme disk. Teda jsou... To jsou moje sošky! Ne! Oh, sošky jsou v háji. Což to nážu. A se vám někde upodetí. Co jsou víc? Tady máte třeba kalkulačku. Můžete si tady počítat třeba. Třeba sobou rovná se 888 a nebo je ještě minus, že to tak space no, jsem třeba za to. Co je? Tak. Má 15x. Teda. Patnáctkrát 6 se rovná vlastně 540. Což je asi tak hloupost. No, já nevím. Třeba je tu adresbook, to vyspějeme. System plus. Nebo getting started. To je jako vítací zemtů v Windowsu 2000. A což to i 2000 i Neptune. Takže si udělal podmínu kapáčím. Takže...
rozumieć. Także daję tu help. Także tak zbawmy. Trzeba tak dużo na minut. Jeszcze ten jaki programek. Trochę tak. Zdany za sobie jakieś 35. To chcę tutaj dostać do czemu dostaw tu może jakieś łóżki tak co robię i tutaj chcę dać tak nie to jego fokus co tam robię tak no pięk dwie lekcji także nie mogę to tak wiem. Zobaczcie, ja chcę widzieć wskazać żaden, tak ja napiszę CMB. A, wystawmy. Jakiś chcę, ten typ, który każe mi rzadko, to kiedy napiszę tylko nam. Ostatni. Także tu my zrobimy prompt, a CMDczko. Ja Windows DOS. Ja ten dobrze może chyba inna DOS. Spoko. Już jak chcę też jaki adresat. Tak. Ale muszę na przykład Mgadin. Chyba. Neptun. Neptunę. No. A mam. Że przyjął się CD na tunę. Tak, a pewnie. Także trzeba dać piśmę dzień. To są dwa swobody, jak widzimy. Także trzeba dać kopy. Jedziczko, jedziczko, jedziczko C. Wodyczka, lobitko, Neptun. Tak? Aha! Także są to otwarzy zbytecznie. Ale co trzeba wypowiedziałem na lececzko. And now... Co mam? Zrobi taki też ją trzymaj komputer będę to poczytać pokaż C zawedry ten Neptun to idę tady ja Neptun dyskowry Pękam troszkę egzę. A, to tutaj menu. Co da? Da, tu napiszemy. Co da, gdzieś chcę napisać. O, fajnie. Też jest NKD. Co da? Tak ukryłem, nie bywa. Wolę to, nic nie miałem wsad. Kurde, rynku. Win. Ku. Je. He. Ge. Je. He. Ge. Je. I. Ge. Tak już są te krawędze. Aha. Będę tak powiedział wszystkie blbosti. Ale ja te krawędzie smażę, także zaraz na cele wiem. Prawie zamiennie.
takže napíšu DLC, aby se to smizelo. DLC lomeno, napíšu to v kramínku, jen tu jeho kryl to. Tak. Aha. Just making. God, I know. Že. Close. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, dávajte lajky, subscribe a s tím čau.